dobrý večer. Zdravím vás českých tady výpověď. Zrovna na úvod Kozejgen na výfuk jednu písmu. Ale to nevadí, to nevadí. My totiž máme tady i nějakových nových svěrců a ty kluci samozřejmě nemůžou obsáhnout celý na repertoár, takže tu poslední potom musíme nějak, něco tam musíme dát prostě jiného a oni nám budou odzírat zvuky, jináč to nejde. Ale tak já si říkal, tak to nějak nadstavím. Jak jsme měli u nás zpívaní, tak jsem tam vzpomínal jednu věc a my to tak budeme dělat. Na Katerinu Monský rok jsme měli zpívaní v Čímaní Lipověny. A my zase příští rok to uděláme, tak se budeme s Lipověnama střídat. Bude to nejlepší. A já jsem tam vzpomínal jednu věc. Seděli dva, fajn ještě, pravda, měli druhou chvíli. Měli druhou chvíli, co budeme dělat? Ten jeden pověděl, víš co, člověče, zahrajme se na obchod. Dobré. Tak už si to začal vládovat, pravda, jakože do šteláru, cukr, můhu a všecko, pravda, cigarety pod pultem a borovičku, jakože bude mě, kdyby na auto zostali nějaké peníze a ten druhý už trošil, kde to měli už jim nakupovat, tak já bych si vzal kilo muky, dva rohlíky, no počkej, počkej, to jde tak, do obchodu se to jde, zpátky pozdravit. Tak šel zpátky za skenderem, dobrý den, tak já bych si vzal kilo chleba a dva rohlíky a najdej tam půl kvasnic a toto nedajte, já co já vím ještě to. A včil, jak si to rovnal do té tašky, otočil se trochu a ten ho kouturí a povídá, otočil se, toto udělal a povídá, co já vím, obchod plný lidí. A ještě jednu, než začneme zpívat, chodil chlap do hospody. A vždycky došel a poručil si dvě borovičky. Pro mě a pro bratra. No dobré, tak chodí, ale 10 dní vždycky zaplatil porádku, odešel zas domů. Došel, ale potom, ale za těch 10 nebo 11 dní a povídá jednu borovičku. Ten první se podíví, povídá, co bratra zemřel? Ne, já jsem prestal pít.